jaká je konference SMS finanční poradenství? Konečně jsme se dočkali první konference bez zbytečných řečí, tak jak už zaznělo z úst majitelů vaší společnosti. Bylo toho představeno poměrně dost, nové nástroje pro poradce, nový DIN, nový majetkový sjednávač, poměrně spoustu nástrojů, které ti poradci budou využívat pro svoji práci, které si myslím, že jsou poměrně dost důležité pro jejich práci. Byl tady představen nový nástroj pro poradce, který se nazývá DIN. V čem myslíte, že bude pro poradce nejvíc přínosný, co na něm nejvíc ocení, v čem je super? Tak já si myslím, že je docela dost důležité, že vlastně zadavateli toho DINu byli samotní poradci a manažeři. To znamená to, co oni potřebují pro tu práci, tak de facto všechno do toho DINu bylo implementováno, jak už rychlost zpracování veškerých dat, tak samozřejmě přehlednost, komplexnost celého toho systému, že ten poradce vlastně vidí všechny informace důležité na jednom místě, nemusí to zbytečně někde vyhledávat, což šetří poměrně dost času i pro toho samotného poradce a potom i samozřejmě pro manažera, protože pro jeho manažerskou práci je dost důležité, aby on měl přehled o té poradenské práci svých vlastně přímých poradců. Takže v tom si myslím, že to bude mít velký přínos pro nás, pro všechny. Další nástroj, který tady byl představen, je majetkový sjednávač. Myslíte si, nebo v čem usnadní práci poradců? Tak dneska všichni víme, že to je o té komplexní práci. Aha, že dneska ten poradce si nemůže dovolit přijít za klientem a udělat tam jeden typ produktů. Česká národní banka tlačí poměrně dost na kvalitu celé té distribuce, takže si myslím, že je dost důležité, aby poradce byl komplexní. Jak jinak než šikovným nástrojem nebo šikovnými nástroji jim tu práci usnadní. Jsme přece jenom finanční poradci, kteří zastupují několik partnerů. Složitě kalkulovat povinné ručení, havarijní pojištění nebo majetek v 5-10 softwarech od 10 pojišťoven je obrovsky časově náročné pro toho poradce. Takže tady v tomto případě si myslím, že to je obrovská úspora času toho poradce a ten poradce se bude moct díky tomu individuálně věnovat každému tomu klientovi a poskytnout mu lepší servis, lepší kvalitu těch produktů, které mu vlastně bude poskytovat.